Takže dobré ráno vám všem, kteří jste se opět sešli dnes v neděli u svých televizních obrazovek, počítačů, mobilů na pravidelnou nedělní bohoslužbu apoštolské církve Hosana Varnsdorf. A chtěli bychom vás pozvat do společného času chval a aby jsme se prostě všichni přiblížili k Bohu spolu v radosti a v Boží blízkosti. Pane Ježíši, děkujeme ti za to, že každý den, náš každý krok ty máš ve svých rukou, pane. Děkujeme ti za to, že víš o nás, ať spíme, ať vstaneme, ať prostě děláme cokoliv. Ty jsi nám vždycky v patách, pane. Díky tobě.
se cítím v bezpečí. V tobě, Ježíši, tam všechno máme. Ty mě vždy o tom přesvědčíš. Už se nemusím bát nejistých dní, když ty ve mně přebýváš. Znovu pevně smím stát, tvojí jistotou jsi, Ježíši, všechno máš. Immanuel, Immanuel, vím, že ty sám nade mnou stále díš. Se cítím v bezpečí. Je v tobě, Ježíši, tam všechno máme. Ty mě vždy o tom přesvědčíš. Už se nemusím bát nejistých dní, když ty ve mně přebýváš. Znovu pevně smím stát, můj jistotou jsi, Ježíš. Co zmůže naše víra, každou horu přemístí. Já tebe očekávám, jen tebe vyhlížím. Tebe vyhlížím. Jen ty sám si náš svět stvořil, všechno o mě víš, svoji krev za nás si prolil, každý řík nám odpouští.
srdce své co jsi slíbil, tvá věrnost nekončí, jen s tebou být teď toužím, ty jsi pro mě vším. Tebe Dobré a krásné nedělní dopoledne. Vítejte doma u svých obrazovek. Doufám, že se máte dobře i v tomto období, kdy jsme omezeni, kdy se nemůžeme scházet. A doufám a věřím, že již v průběhu června se společně uvidíme zde na našich bohoslužbách v AC Hosana. Téma, které jsem si pro dnešní poselství zvolil, jsem pojmenoval jak poznávat Boží tajemství. Zeptám se hned na úvod. Máte rádi tajemství? Já osobně ano. Když je něco skryté, nejasné, tajemné, tak to přitahuje mou pozornost. A mívám v sobě obrovskou potřebu to tajemství odkrýt, objevit, rozkrýt.
A když tu skrytou věc neodhalím nebo nerozluštím, tak mi to prostě vadí. A dělám všechno pro to, abych to zjistil. A nebo když mi někdo poví, hele, něco ti řeknu, ale je to tajné, nesmíš to nikomu říct, tak to je něco, co úplně jo, řekni mi to. A tak si myslím, že nejsem sám, kdo má rád tajemství, že nás je mnohem víc. A je zajímavé, že i Bůh je v určité míře zastřen tajemstvími. Prostě nemáme odpovědi na otázky typu, proč Bůh něco dělá, anebo naopak nedělá. Dokonce i spoustu biblických témat a proroctví jsou zastřená tajemstvími. Jejich význam je, řekněme, tajuplný a my tak nějak čekáme na jejich odhalení, na jejich naplnění, abychom věděli, co to znamená, co přesně tím Pán Bůh myslel. Mimochodem, jedno z největších tajemství, které bylo od počátku věků utajováno, tak nám bylo odhaleno teprve před 2000 lety. Víte, co je tím tajemstvím? Tím tajemstvím je, že Bůh na sebe vzal lidskou podobu, přišel fyzicky na tento svět, aby zachránil každého člověka, který v něho věří. A Bůh dal svobodu od špatných věcí a my jako lidé můžeme jít do nebe. A celé toto tajemství se vlastně skrývá v osobě Ježíše Krista, který přináší záchranu pro mě, pro tebe, pro všechny lidi. A i když nám Bůh zjevil tajemství o Ježíši Kristu, přesto všechno je svým způsobem Ježíš Kristus také tajemnou osobností. Lidé si kladou stejné otázky dnes jako v tehdejších dobách. Kdo to vlastně Ježíš Kristus je? Je to syn Boží? Je to ten očekávaný mesiáš? A nebo to je pouhý člověk, učitel? A všechna ta proroctví, co byla vyřčena, mohu je vztáhnout na něj? A nebo mám očekávat někoho jiného? Ježíšovo tajemnost souvisí s mnoha dalšími oblastmi. Máme tu otázky, jak se narodil, kde se narodil, co vlastně dělal prvních 30 let svého života a proč nedal určitým lidem, kteří chtěli od něj znamení, tak proč jim to znamení nedal, protože tím by je přeci přesvědčil o tom, kým je. Já bych se ale chtěl zastavit u toho, jakým způsobem Ježíš hovořil. Možná jste si všimli, že Ježíš ve svých promluvách, kromě jiného, používal, řekněme, hádanky. A ty hádanky byly pro ty tehdejší posluchače, respektive bývaly pro tehdejší posluchače, zahalené určitým tajemstvím. A pokud je Ježíš svým posluchačům neodhalil, tak oni těm hádankám neporozuměli. A vlastně nevěděli, co tím Ježíš říká, co tím myslí. Mohli bychom říci, že tam zůstalo nevyřčené, nevysvětlené tajemství. Jedno takové známé tajemství je ukryto v podobenství o rozsévači. Asi ten příběh znáte. Ježíš vypráví příběh o nějakém zemědělci, který hází semínka na různá místa. Jsou to jakési neznámé plodiny. A když takhle chodí, tak nějaké semínka hodí podél cesty
ale ty semínka ptáci se zobají. Pak nějaké semínka hodí na skalnatou půdu. Sice něco začne růst, ale bez hlubokých nebo hlubších kořenů ta rostlina, ta plodina uvadne. Taky hodí nějaké semínka do trní. A trní společně roste s tou plodinou a to trní tu plodinu udusí. Nakonec semínka hodí do dobré půdy, kde se uchytnou. A to, co vyroste, dá obrovský užitek. V některých případech až stonásobný. Když člověk čte toto podobenství a nezná výklad, tak vlastně ani by nevěděl, co to znamená. Kdyby Ježíš nám ten výklad nedal, tak my vlastně nebudeme vědět, co ty semínka představují a co ty jednotlivá místa, kam ty semínka spadnou, znamenají. Je to tak, že? A pravděpodobně by asi nikoho z nás nenapadlo, že semínko představuje Boží slovo, že zmíněná místa představují nejrůznější problémy. Například ptáci představují ďábla, který krade právě Boží slovo. Skalnatá půda představuje tíseň a pronásledování. Trní představují starosti a touhu po majetku. Kdežto dobrá půda představuje ochotu člověka slyšet a činit to, co mu Bůh do života říká. Ale já nechci mluvit o tomto podobenství, já spíše chci mluvit o tom, co se odehrává poté, co Ježíš to podobenství řekne a co se odehrává předtím, než to podobenství vyloží. Když totiž čteme tento celý úsek, tak narazíme na to, že uprostřed se odehrává velice zvláštní věc. Poté, co Ježíš odvypráví podobenství o rozsévači velikému množství lidí, tak k němu přichází učedníci a ptají se ho: Ježíši, proč mluvíš k těmto lidem v podobenstvích? Jinými slovy bychom řekli: Ježíši, proč mluvíš v hádankách? Proč mluvíš tak tajemně? My, učedníci, tomu podobenství nerozumíme a ani zástup tomu nerozumí. My to nechápeme. Co si tím chtěl říct? Co to podobenství ve skutečnosti znamená? A Ježíš svým učedníkům odpoví následující: vám je dáno znát tajemství království nebeského, jim však není dáno. A tady můžeme slyšet, že učedníkům je dáno znát tajemství. A nyní si musíme položit velice zásadní otázku. Proč nebylo zástupům dáno znát Boží tajemství a učedníkům ano? V čem se učedníci lišili od ostatních lidí, že Ježíš jim následně zjevil výklad Božího tajemství? Kdybych tuto situaci převedl do dnešní doby, tak bych se zeptal následujícím způsobem. Co potřebuji mít já, jakožto člověk v dnešní době, aby mi Bůh odkrýval tajemství království nebeského, aby mi Bůh odkrýval to, co pro mě připravil? Jsou nějaké vlastnosti či charakteristiky, které mi mohou pomoci v tom, abych lépe poznával a chápal Boží tajemství? Co mohu udělat proto, aby se na mě obrátil Ježíš a řekl mi: tobě je dáno znát tajemství Božích věcí. Pro tebe to vyložím. Když budeme pokračovat v našem příběhu, následně dojdeme k velice zajímavé pasáži.
Pojďme si ji společně přečíst. Pokud máte po ruce Bible, telefony, kde máte Bibli, tak budeme číst z Matouše 13. kapitoly 12. až 15. verš. Tam se píše, kdo má, tomu bude dáno a bude mít ještě víc. Ale kdo nemá, tomu bude odňato i to, co má. Proto k ním mluvím v podobenstvích, že hledíce nevidí a slyšíce neslyší ani nechápou. A plní se na nich proroctví Izajášovo. Budete stále poslouchat a nepochopíte, ustavičně budete hledět a neuvidíte. Neboť obrostlo tukem srdce tohoto lidu, ušima nedoslýchají a oči zavřeli. Takže neuvidí očima a ušima neuslyší, srdcem nepochopí a neobrátí se. A já je neuzdravím. Já osobně věřím, že tento text, který jsem právě četl, je zdrojem pro odpovědi ohledně toho, jak nebýt právě oním člověkem z toho velikého zástupu, kterému unikaly boží věci. Jak nebýt člověkem, který nepoznal boží tajemství. Nejdříve bych se rád zamyslel nad prvním výrokem. Kdo má, tomu bude dáno a bude mít víc, a kdo nemá, tomu bude odňato i to, co má. Toto je velice zvláštní vyjádření, které mimochodem Ježíš používá i v jiném podobenství, v podobenství o hřivnách. Je to výrok, který je plný napětí. Dlouhou dobu jsem nechápal, co to znamená. Ale dnes jsem došel k nějakému přesvědčení o tom, co by to mohlo znamenat a rád bych se s vámi o to podělil. Text, který hovoří o tom, že buď něco mám, anebo něco nemám. Mohli bychom říci, že se vlastně jedná opět o takový tajemný výrok, po kterým se může skrývat x myšlenek. Ale já osobně se přikláním k myšlence, kterou jsem nazval vnitřní nastavení, kterým se řídíme v našem každodenním životě. Pojďme si uvést příklad. Například použiju termín pracovitost. Když je člověk pracovitý a investuje do svých dovedností, aby se rozvíjel, aby se zlepšoval, tak slovy Bible řekneme, kdo má. A přirozeně tento člověk se bude teda zlepšovat, bude lepší a lepší a výsledkem bude, že nabude majetek. Slovy bude mu dáno a bude mít víc. A naopak, když člověk není pracovitý, slovy našeho textu, kdo nemá, je tedy líný, nezodpovědný, tak přijde i o jiné věci. Například o bydlení, o práci, o vztahy. Slovy Bible, bude mu odňato i to, co má. Druhý příklad. Milovat. Když člověk miluje druhé lidi, opět kdo má, výsledkem je, že bude mít dobré vztahy. A bude jich mít víc. A když člověk naopak nemá lásku, tak přijde o dobré vztahy. Přijde o to, co má. Duchovně bychom mohli říci, že ten, kdo je nastaven pro boží věci, tomu Bůh bude přidávat v božích věcech, v božích požehnáních. A kdo není nastaven pro boží věci, nakonec přijde i o víru samotného Boha. Takže kdybych to zopakoval, tak bych řekl, že základem pro poznávání božího tajemství je mít správné vnitřní nastavení.
A toto nastavení buď mám, anebo nemám. A když ho mám, když mám správné vnitřní nastavení, bude mi v životě přidáváno, a když ho nemám, budu přicházet o dobré věci. Bude mi v životě ubíráno. Lidem, kteří jsou špatně vnitřně nastaveni, jsou ukryty boží tajemství. Ale lidem, kteří jsou dobře vnitřně nastaveni, jsou odhalovány boží tajemství. Otázkou tedy je, co to vlastně znamená být dobře či špatně nastaven. Myslím si, že k tomu nám pomůže citované Izajášovo proroctví, které v nějaké míře odhaluje, co to znamená být špatným způsobem vnitřně nastaven. Pojďme se blíže podívat na uvedené důvody, díky kterým můžeme být špatně nastaveni a tím pádem můžeme přicházet o znalost božích tajemství. Podívejme se na tři uvedené důvody v Izajášovu proroctví. První důvod, o kterém Izajáš mluví, nazývá zacpané uši. Přestože mnozí z nás máme pravděpodobně perfektní sluch, tak se nám přesto všechno může stát, že v životě nebudeme slyšet a poslouchat to, co je důležité. A vlastně co nebo koho přestaneme slyšet či poslouchat? Já bych zmínil dvě oblasti. První oblast nebo první bod je, že přestaneme slyšet Boha a jeho řeč. Víte, já si nemyslím, že bychom nechtěli slyšet Boha. Věřím, že každý z nás ho chce slyšet. A v podstatě každý z nás ho asi i v nějaký míře slyšel. Otázkou však je, jak hodně chceme Pána Boha slyšet a kolik jsme ochotní pro to obětovat. Jak často se snažíme Pánu Bohu naslouchat? Kolik času mu denně, týdně, měsíčně věnujeme, abychom ho slyšeli? Položme si jednoduchou otázku. Slyším Boha? Mluví ke mně Bůh? Víte, já nejsem zastánce toho, že Bůh musí mluvit neustále, i když může, on je Bůh. Já si nemyslím, že Bůh je hodně umluvený, ale myslím si, že Bůh mluví. A je dobré ho čas od času slyšet. A proto je potřeba naslouchat Bohu. Druhá věc, která může být problémem, je, že přestaneme slyšet lidi okolo nás. Víte, jsme jako lidé obklopeni různými lidmi. A věřím tomu, že tito lidé nám mají co říct. A někdy se nám může stát, že si furt meleme to svoje. Že máme své názory, své závěry, své předpoklady. A když nám někdo chce něco říct, tak my mu řekneme, co ty mi budeš říkat. Ale lidé nám dávají někdy dobré rady. A záleží na nás, jestli je zvážíme, něco s tím uděláme, anebo jestli nakonec uděláme, co chceme. Druhá věc, o které Izajáš mluví, jsou zavřené oči. Přestože můžeme mít vynikající zrak, tak tež se nám může stát, že přestaneme vidět to, co je důležité v našem životě a můžeme se soustředit na to, co důležité není. Co můžeme přestat teda vidět? Vyjmenu několik oblastí. Myslím si, že můžeme přestat vidět Boží dobrotu, věrnost, Boží jednání v našem každodenním životě. To se může stát. A nebo můžeme začít přehlížet naše kompromisy, ústupky, špatné jednání. Můžeme začít ignorovat to, co je správné a důležité pro mě, pro můj život, ale i pro ostatní lidi. Určitě mi dáte za pravdu, jak
Snadné je zavírat oči před věcmi, které nejsou správné. A dělat, že to prostě nevidím. Jak snadné je zavírat oči před lidmi, kteří mají potřebu. Jak snadné je zavírat oči před tím, co mi Bůh dává do života a myslet si, že já jsem zdrojem všeho, co mám. I toto může být problém. Třetí věc, o které Izajáš mluví, je o srdci obrostlém tukem. Řekli bychom stučnělé srdce. Co vás napadá, když to řeknu? Asi víte, že tuk není špatný, pokud ho ovšem není příliš. V lidském těle patří tuky k nejvydatnějšímu zdroji a zásobárně energie v potravě. A dokonce tvoří stavební složku buněk. Nicméně se může stát, že člověk začne mít tuku příliš hodně, protože ho jednoduše nestíhá zpracovat, přijímá více, než vydává, no a přirozeně začne tloustnout. A to je takový pěkný, trefný obraz. Pokud ty, jako člověk, který vydal život Bohu, v životě nevydává pro Boží království a pro lidi, ale naopak je lenivý, zahálčivý, tak obrazně řečeno, jeho srdce, tvoje srdce, obrůstá tukem. Každému z nás se může stát, že se staneme konzumentem křesťanského života a přestaneme se vydávat pro Boží království. Přestaneme vydávat to, co jsme v životě přijali. A pak se stane, že nám stuční srdce. Což mívá za následek, že přestaneme chápat Boží tajemství. Přestaneme rozumět tomu, co Bůh po nás chce a přestaneme toužit po Božích věcech. Každý z nás může upadnout do spirály já a jenom já. Když se začne primárně starat jenom o sebe, o své vlastní věci, o svou životní úroveň. Každý z nás se může dostat do fáze, že si začne obrazně zacpávat uši, přivídat oči, aby neslyšel a neviděl ty Boží výzvy, kterých je na každý den okolo nás tak mnoho. Tobě i mně se může stát, že Bůh a lidé okolo nás se nám stanou hostejní. A to jsou ty tři věci, o kterých jsem mluvil. A kdo má tyto tři věci v životě, kdo přihlíží a nevidí, kdo neslyší, komu srdce obrůstá tukem, tak ten se okrádá o Boží tajemství a utíkají mu duchovní pravdy, připravuje se o Boží požehnání. A slovy Izajáše bych dodal, a nebude Bohem uzdravovaný. Ale ten, kdo je připraven slyšet ušima, vidět očima a vnímat svým srdcem, tomu Bůh bude odkrývat svá tajemství. Ten bude vnímat Boží blízkost a požehnání. Kdo však připraven není, Boží pravda a tajemství mu zůstane ukryta. Každému z nás hrozí toto nebezpečí. A tak pojďme společně říct před Bohem: Bože, dej mi milost, abych nebyl zahleděný do vlastních starostí a obav a do vlastního pohodlí. Pomoz mi, abych tě vždy slyšel i poslouchal. Bože, odpusť mi někdy mou sobestřednost a sobectví. Dej mi milost, abych viděl to, co chceš dělat.